Vítám vás u dalšího videa z našeho Czech GP šampionátu, ve kterém se dneska můžeme těšit na 9. závod této sezóny, a to v německém Sachsenringu. Nejprve se ale pojďme podívat na celkové hodnocení šampionátu skupiny Fast a poté také na celkové hodnocení skupiny Pro, ve které jezdím mimochodem i já. V celkovém hodnocení skupiny Fast zatím na první pozici figuruje Honza Šesták, kterému se povedlo v průběhu této sezóny nazbírat 125 bodů, ovšem ten náskok na druhého Powermealu není příliš velký, můžeme vidět, že závodník na stroji Suzuki ztrácí na vedoucí místo pouhý jeden bod, no a Jarda, který je na pozici třetí, také nestrácí příliš, je to konkrétně 5 bodů na vedoucího Honzu a 4 body na druhého Powermealu. Čtvrtý je pak Miraz, který určitě ale ještě bude promlouvat v průběhu této sezóny do toho celkového hodnocení. Na páté pozici Šandík, šestý Lupinos, sedmý Fanánek, osmý Clearfight, devátý Bedřich a všechno uzavírá Mára, který se ovšem připojil v průběhu této sezóny a několik závodů neabsolvoval. Takže takto zatím vypadá tabulka skupiny Fast. Ve skupině Pro je zatím na první pozici Dudas, který v dosavadním průběhu této sezóny nazbíral 146 bodů, ovšem druhý Schneider má bodů 144, takže můžeme říci, že ta situace je velmi vyrovnaná a podobně jako ve skupině Fast jsou ty rozdíly mezi první dvojicí minimální. Na třetí pozici jsem poté já, a to hlavně díky poslednímu závodu ve španělské Barceloně, který se mi podařilo vyhrát. Na čtvrtém místě dále Vapid, pátý Sequenti Nitro, šestý Nitro 46, takže syn a otec v těsné blízkosti za sebou, sedmý Laco, osmý Lojzík, devátý Kaktus, desátý Marktom, no a na posledních dvou místech jsou čerství přistěhovalci ze skupiny Fast, a to Asombro s Alexem. Takže takovýmto způsobem zatím vypadá tabulka skupiny Pro. Kvalifikace nám právě začíná, no a hnedka na úvod můžeme konstatovat, že podmínky na německém Sachsenringu jsou dneska opravdu složité, protože hodně prší, no a i trať má poměrně nízkou teplotu, tak uvidíme, jaký závodník si s těmito těžkými podmínkami dneska dokáže nejlépe poradit. Jako první nám na trať vyjíždí Mára na továrním motocyklu Ducati, pojďme se tady na tohoto závodníka s číslem 111 podívat. Ten je teprve v prvním sektoru, nyní se bude blížit do zatáčky Castrol Omega. No ale dneska ty podmínky jsou opravdu velmi složité a ta trať je hodně uklouzaná, takže určitě pro závodníky žádný lehký úkol v této kvalifikaci, a to ještě bude hodně zajímavé, jestli bude mokro i na samotný závod, to bude vůbec velikánská zápletka. Pojďme se podívat na další závodníky. Tady máme Fanánka, což je týmový kolega právě Máry, na kterého jsme se před malou chvílí dívali. Fanánek v minulém závodě, který se jel ve španělské Barceloně, zaznamenal fantastický závod a skončil na pozici druhé, takže vyrovnal své maximum z portugalského Portima. Tady máme Jardu, závodníka na továrním stroji KTM. Ten minule bral pozici bronzovou, kdy v těch posledních okamžicích se dokázal dostat před Mirase, a to bylo také díky tomu, že Miras tam měl long lap a musel si ho splnit, takže tím pádem nějaký ten čas ztratil a Jarda toho dokázal fantastickým způsobem využít a nakonec tedy Mirasovi sebral tu třetí pozici a doplnil Fanánka s Honzou Šestákem na stupních vítězů. Pojďme dále startovním polem, tady máme právě Honzu Šestáka, který se stal vítězem toho minulého závodu. Tam jel s helmou a číslem na počest Valentina Rossiho, dneska už můžeme vidět, že se nám Honza vrátil zpátky k té své 25. No a tady máme Mirase, který je teďka ale ve velkých kotrmelcích, takže tohle nebyl vůbec jednoduchý pád pro tohoto závodníka na továrním stroji Yamahy. No a to je právě ta změna, na kterou jsem chtěl upozornit, protože Mirase jsme měli možnost do toho minulého závodu ve španělské Barceloně vídat v barvách tovární Repsol Hondy, ovšem nyní si budeme muset zvykat na barvy nové, protože Miras změnil tým, no a nyní už bude jezdit v barvách tovární Yamahy. Číslo zůstalo stejné, 23, takže uvidíme, zda se Mirasovi bude dařit stejně dobře tak jako na Repsol Hondě. Tady máme Clearfighta, který je zatím první, ale je to samozřejmě tím, že žádný ze závodníků zatím nemá změřené kolo. Clearfight jde s číslem 88, takže trošku nám to může připomínat z reality Miguela Oliveiru. Ovšem ten samozřejmě jede jinou značku helmy a kombinézy, ale to číslo je stejné.
Takže také uvidíme, jak se Clearfightovi dneska bude dařit. Dalším závodníkem, kterého si představíme, je Lupinos, jezdec s číslem 61 na motocyklu Petronas. No a když jsme u Lupinose, tak bych rád zmínil, že ty tabulky, které jste viděli před kvalifikací, jsou právě prací tohoto závodníka, který odvedl skvělou práci a myslím si, že graficky to nemá chybu. Tak uvidíme, jak se Lupinosovi dneska na německém Sachsenringu bude dařit. Tady máme Powermealu, který dneska jede s helmou Valentina Rossiho. Tuším, že to je helma z roku 2018, ale nejsem si úplně jistý. Nicméně Powermeala určitě dneska také bude patřit mezi velké favority na vítězství. Teďka projíždí tou předposlední levotočivou zatáčkou Sachsen. No a nyní už se bude blížit do té poslední, rovněž levotočivé zatáčky Quickenberg. Tu už má Powermeala za sebou a nyní sklápí motocykl do prostoru startu a cíle. Miras je nyní na pozici první, zajel kolo minutu 27 vteřin 96 tisícin, na druhé pozici je Fanánek, třetí Clearfight. Všem teď se nám to zase všechno proházelo, protože na druhé místo nám skočilo Lupinos, třetí je Šandík, takže ještě se to hodně mění. Powermeala, na kterého se momentálně díváme, je až na pozici sedmé. Ztrácí skoro 34 vteřin, takže v tom kole určitě Powermeala musel mít nějaké problémy a ta ztráta je zatím veliká. Určitě Powermeala ještě neřekl poslední slovo a bude se zlepšovat v této kvalifikaci. Honza Šesták, ten je zatím na pozici poslední a v tomto kole má také trošičku problémy. Mohli jsme vidět, že se tam vracel na trať z té zóny, kde je kačírek a tráva, takže toto kolo určitě pro Honzu také nebude nějaké rychlé, tak uvidíme, na co to nakonec bude stačit. Ovšem Miras jede velice dobře, toho můžeme vidět právě teďka, jak se spouští z toho vodopádu a jede tady za Honzou Šestákem, tak se pojďme na Mirase podívat. No a už tady máme pád, takže opět zatáčka Sachsen, která Mirasovi nevyšla. Tady to je velmi zrádné i za suchých podmínek, to můžu říci z vlastní zkušenosti, to přední kolo tam uklouzne velmi rychle. No a Miras má problémy v zatáčce poslední, tady další pád na přední kolo, takže Miras se zatím s tou mokrou tratí zžívá velmi pomalu. Ale stále mu to stačí na první pozici. Skvěle teď zaletěl i Šandík, který se dostal na místo druhé. Na toho se pojďme podívat. Šandík ještě dneska nebyl v záběru kamer. Teďka to tady bylo velmi těsné s Mirasem. Tam se to Šandíkovi zvedlo na přední kolo a Miras to příliš neočekával a málem tam došlo ke kontaktu. Naštěstí se tedy tak nestalo a oba dva závodníci pokračují v pohodě. No, Šandík už moc v pohodě není. Tam jsme mohli vidět poměrně nepříjemný pád tohoto závodníka z Mělníka, který tam Suzuki poslal do kačírku a nakonec se odporoučil k zemi. Ovšem Powermeala teďka vystrkuje růžky a na prvním úseku nám svítí červeně, tak se pojďme na jízdu tohoto 18-letého závodníka rovněž z Mělníka podívat. Tady bude velmi důležité, aby se Powermeala vešel na trať, no a bylo to opravdu na hraně. Už tam škrtal tu trávu za těmi obrubníky, naštěstí to tedy pro Powermeala dopadlo tím dobrým způsobem a na trati se udržel. Ovšem to neplatí o Šandíkovi s Mirasem, kteří se možná teďka někde srazili, spadli úplně ve stejný moment, takže těžko říci, co se tam mezi těmito dvěma závodníky přihodilo. Ale jedno je jisté, Powermeala jede velmi dobře, i když na tom třetím úseku přišlo nepatrné zpomalení, co se týče porovnání času oproti Mirasovi, který byl na třetím úseku rychlejší, ale to nemusí platit na úseku čtvrtém. Ale Powermeala nakonec Mirase nepřeskakuje a je tedy na pozici druhé, takže zatím první řada jak pro Powermeala, tak i pro Šandíka. No a bohužel Powermeala nám tady zahazuje svoji Suzuki v první zatáčce Coca-Cola, no a Šandík spadl také, takže pro Suzuki teďka trošku nepříjemný moment, ale nedá se nic dělat. Pojďme se podívat na další závodníky, teďka Mára jede velmi dobré kolo, ten je zatím na pozici poslední, ztrácí 9 vteřin a 446 tisícin, nyní se tady Mára dostává do té závěrečné pasáže tohoto okruhu. Nyní přichází zatáčka Sachsen, ve které byl Mára trošičku delší, tak uvidíme, zda se to nepromítne i na samotný čas. No a tady je použil pád, takže Sachsenring zatím závodníky poměrně trápí, jak můžeme vidět. Ta mokrá trať je opravdu hodně ošidná, no a dneska se nám to ukazuje v plné kráse. Mára tady zajíždí do boxu vyměnit pneumatiky zřejmě. No a bude všechno vsázet na těch zbývajících 11 minut, které nám ještě do konce kvalifikace zbývají. Pojďme se také zaměřit na jízdu Fanánka.
Závodník s číslem 43 zatím na pozici 6. Na prvním úseku to pro Fanánka nevypadá příliš dobře v tomto kole, tam nám svítí stříbrně, tak uvidíme, jestli Fanánek dokáže najít zbytky sil ve zbývajících třech úsecích, nebo nikoli. Teďka nám opět havaroval Powermeela, který také okusuje tvrdost saxenrinského asfaltu, no ale Lupinos nám zajel velmi dobře, pojďme se tady na to podívat, Lupinos se dostává na pozici druhou, tak to je velmi pěkné kolo od tohoto závodníka na motocyklu Yamaha v týmu Petronas a jak se zdá, tak Lupinos možná bude vodník, protože za těch suchých podmínek Lupinos nejezdí až tak dobře, samozřejmě pohybuje se tam někde kolem toho 5., 6. místa, ale takto dobře v kvalifikaci zatím ještě nefiguroval. Takže Lupinos opravdu dneska chytil druhý dech na té mokré vozovce a nyní můžeme vidět opět oranžový první úsek, ale teďka jsem to Lupinosovi zakřikl a ten se bohužel odporoučil k zemi tady v této nepříjemné levotočivé zatáčce, která poměrně dost vynáší. Pojďme se podívat na závodníka na stroji KTM, což nemůže být nikdo jiný než Jarda, který teďka na třech úsecích jede velmi dobře a mohlo by tam přijít zlepšení pro tohoto závodníka s číslem 2. Jarda určitě není zatím příliš spokojen s tou svojí dosavadní 7. pozicí, no a nyní se alespoň dostává na místo 6. před Fanánka, který nám teďka zároveň i havaruje. Takže pro Fanánka zatím příliš nemoc jásající kvalifikace, uvidíme, zda se to ještě změní. Teďka jel dobře na dvou úsecích i Clearfight, což je týmový kolega právě Jardy, ovšem na tom třetím úseku přišlo pro Clearfighta zpomalení. Mára nám rovněž rozjíždí dobře první úsek a to samé platí i o Jardovi, takže možná bych zatím nechal v záběru kamer Jardu, ale nyní bych se možná přesunul na jízdu Mirase, který na prvním úseku opět jede velmi dobře, ale zase to tady zahodil v zatáčce Castrol Omega, takže Miras má dneska na to trošku smůlu, vždycky když si na něho přepnu záběr, tak nám to pošle na zem, teďka má další problémy, takže to je dosti smolné, co se dneska Mirasovi děje, ale na druhou stranu nemusí ho to vůbec mrzet, stále je na prvním místě a drží pole position poměrně suverénně, ale pozor taky na Honzu Šestáka, který jede na prvním úseku červeně. Honza se nám nadechuje k velmi dobrému výkonu, takže pozor na tohoto závodníka z Libochovic. Pojďme se už na jeho jízdu podívat. Teďka projíždí tou táhlou levotočivou zatáčkou a rovněž nám začíná velmi kvalitně i Powermeela na prvním úseku. Tam je také červený tento závodník. Honza teďka ustal tuto zatáčku, ve které je velmi lehké dostat se až za ty obrubníky. No ale také velmi dobře jede Lupinos, který je na dvou úsecích oranžový. Takže toto kolo by nám mohlo přinést dosti velké změny. Možná ta trať začíná i nepatrně osychat, i když to si asi nemyslím, protože můžeme vidět z tohoto záběru, že stále poměrně silně prší. Takže podmínky jsou i nadále velmi složité. Honza Šesták teď byl trošičku delší, vyjel tam až na tu zelenou část za ty obrubníky, tak uvidíme, na co to nakonec bude Honzovi stačit. Už se blíží do prostoru startu a cíle a bude to nakonec pro Honzu druhá pozice, takže velmi dobré kolo tohoto závodníka z Libochovic a Honza se tedy dostává se ztrátou 5/10 na místo druhé, takže určitě pro Honzu velmi dobrý výsledek. Pojďme se ještě podívat na Powermeela, který také jede solidně, no a Powermeela opravdu zajel velmi dobré kolo a je z toho druhé místo, takže Honza se hnedka zpátky propadá, když i nadále drží první řadu, což je pro Honzu samozřejmě dobrý výsledek. No a jak můžeme vidět, tak Honza rozjíždí i toto kolo solidním způsobem a je na prvním úseku červený. Lupinos je na druhém úseku oranžový, takže ten jede stále velmi dobře, no ale Honza Šesták už i na tom druhém úseku svítí červeně, takže tomu teďka ta mokrá dráha začala sedět opravdu fantastickým způsobem a teďka jenom otázka toho, jestli Honza udrží své tempo i do toho posledního úseku. Teďka přichází velmi rychlá pravá zatáčka, nyní už bude následovat vodopád, tam byl Honza hodně dlouhý, no a hnedka můžeme vidět, že ho to stálo poměrně dost času a na třetím úseku nám svítí stříbrně, takže tam zlepšení pro Honzu nebude. Pojďme si ale přepnout na Lupinose, který jede také velmi pěkné kolo. Lupinos na pozici 4., takže by otevíral druhou řadu v tuto chvíli. No ale nakonec se Lupinos nezlepšuje, tak to je škoda pro tohoto závodníka na motocyklu Yamaha, protože
Už druhé kolo po sobě měl rozjeto velmi dobře, ale na tom čtvrtém úseku vždycky přišlo zpomalení. Momentálně se nám na trati nic neděje, uvidíme, co teďka Lupinos s Honzou Šestákem na prvním úseku. Lupinos oranžový a Honza Šesták opět červený, takže ty první úseky Honzovi sedí opravdu neskutečným způsobem a už myslím si třetí kolo po sobě dokonce jede Honza na prvním úseku červeně, takže tam je opravdu fenomenální, ovšem pak přijde ve zbytku okruhu nepatrná ztráta, tam zase nejspíše dominoval Miraz. Uvidíme, jak tomu bude teďka. A Honza Šesták oranžový, takže vypadá to na zlepšení, ale není to přímý atak první pozice. Lupinos i na druhém úseku oranžově, takže tomu se teďka také daří velmi dobrým způsobem, ale potřeboval by to udržet i na tom závěrečném úseku. Teďka byl velikánský problém pro Lupinose, protože si tam škrtl o to hrazení. Pojďme se podívat na Honzu Šestáka, který jede hnedka za ním. Tady je Honza Šesták, který je na třetím úseku stříbrný, no a Lupinos má invalid. Tak pojďme se zase podívat na chvilku někam jinam, teď jsme poměrně dlouho byli u této dvojce, která jela velmi dobře. Kolo nám teď dobře začal i Šandík. Toho máme tady, Šandík je zatím na pozici páté, což není vůbec špatné umístění pro tohoto závodníka, ovšem teďka tam byl Šandík až za těmi obrubníky, naštěstí to tedy ustál, ale teďka další problémy pro tohoto závodníka. Byl tam i Jarda, jak jsme mohli vidět, také hodně dlouhý, no ale velmi dobře teď jede i Fanánek, který je zatím na pozici osmé, což určitě není umístění, se kterým by byl Fanánek nějakým způsobem spokojený, no a teďka se Fanánek dostává na pozici šestou, takže alespoň zlepšení o dvě pozice pro tohoto závodníka na továrním stroji Ducati, který teďka jede velmi týmově, protože za sebou vyváží i Máru, takže dvě tovární Ducati v přímém kontaktu za sebou na trati, velmi dobrá spolupráce těchto dvou závodníků, ale také jede fantasticky Miraz, který na třech úsecích jede červeně a nakonec to dopadlo dobře i na úseku závěrečném a Miraz posunul svůj čas směrem dolů a zajel kolo minutu 26 vteřin a 872 tisícin. Teď tam byl možná trošku zbržděn Jardou, který teďka zaklapl a nechává Mirase dostat se před něho. Ale Miraz teďka nemusí příliš nikam chvátat, protože náskok na Powermealu činí 458 tisícin a Powermeala zatím nejede takovým způsobem, aby Miraz se ještě ohrozil. Ale na druhou stranu máme samozřejmě ještě do konce kvalifikace 2 minuty a 35 vteřin, takže stát se může cokoliv. No a bohužel Honza Šesták nám teďka odešel z lobby, jak jsme mohli vidět. Tak to je velice zajímavá situace a nejspíše má Honza nějaké technické problémy s internetem, takže můžeme říci, že to pro Honzu dopadlo docela i dobře, protože kdyby se mu to stalo během závodu, tak by to bylo horší, tak toho ještě můžeme zpátky do lobby pozvat a Honza se bude moci účastnit i samotného závodu, ale už je to taková nesympatická předvěst toho, že tam nějaké problémy s internetem jsou a doufejme tedy, že to Honzu nebude provázet i v samotném závodě. Díky tomu odstoupení Honzy se nyní tedy dostává na třetí místo Lupinos. Toho máme tady, opět jede na dvou úsecích oranžově, takže pro Lupinos se stále velmi dobrá kvalifikace a troufám si říci možná i nejlepší v celé této sezóně. Pro tohoto závodníka je zatím, jestli si dobře pamatuji, nejlepší umístění z Kataru, kdy skončil na pozici třetí, takže to je jediné pódiové umístění, které Lupinos v této sezóně dokázal zaznamenat. Pak tam má ještě asi dvě čtvrtá místa, takže výsledky poměrně dobré pro tohoto závodníka a v celkovém hodnocení, jak už jsme mohli vidět na začátku, mu patří šestá pozice. Teďka ale Lupinos jede i na třetím úseku oranžově, tak si počkejme na ten finálový sektor a ten se Lupinosovi povedl rovněž velmi solidně a Lupinos tedy svůj čas zlepšuje, ovšem ta ztráta na Powermealu je velká a na posun to nestačilo, ale i tak pro Lupinose velmi dobré umístění. Skvěle teďka jede i Mára, ale jen jsem to dořekl a Mára nám v zatáčce Sachsen padá, takže bohužel pro tohoto závodníka na stroji Ducati zlepšení nepřijde. Clearfight také tempo ztratil na druhém úseku, tomu se zatím příliš na té mokré dráze nedaří. No a jak můžeme vidět, tak Honza se nám vrátil zpátky do lobby, takže snad už bude všechno v pořádku a na závod tohoto závodníka v týmu Tech 3 uvidíme. Momentálně se nám na trati nic moc neděje, už nám zbývá pouhých 20 vteřin do konce kvalifikace a kvalda bude za námi. Miraz jede stříbrně, to samé i Lupinos se Šandíkem, takže opravdu teďka klid, co se týče nějakých
rychlých kol. Nyní nám spadl Šandík, který je momentálně na pozici čtvrté. Je to také díky tomu, že nám Honza odešel z této kvalifikace, i když ne vlastní vinou samozřejmě. No a ještě Mára nám jede dobře, na toho se právě díváme. Tam by ještě možná mohlo být určité zlepšení, ale jinak to moc nevypadá. Někteří závodníci jsou dokonce už odmávnutí šachovnicovým praporkem. Můžeme vidět, že mezi ty jezdce se řadí například Clearfight, Jarda Fanánek, Šandík, Lupinost nebo Miraz. Pavrmíla také odmávnutý a ještě nám to tam stihl někde položit, takže pro Pavrmílu už je kvalifikace také ukončena. No a ještě si počkejme na poslední okamžiky jízdy Máry, který je opravdu jediným závodníkem, který ještě to pořadí může určitým způsobem proházet. No a Jarda, který je na pozici šesté před Márou, není příliš od tohoto závodníka vzdálený. Můžeme vidět, že to je nějaká ani ne desetina rozdílu mezi těmito jezdci. No a to se na to podívejme, Mára se nakonec dostává na místo čtvrté, tak to bylo neskutečné kolo, který si tento závodník na stroji Ducati dokázal připsat. No a Mára opravdu zaletěl fantastickým způsobem a z téměř poslední pozice se nám vyhoupl až na začátek druhé řady. Pojďme si říci, jak to dopadlo na těch ostatních pozicích. První tedy Miraz, který získává své první pole position s motocyklem Yamaha. Na druhé pozici dojel Pavrmíla a třetí nám skončil Lupinos. Takže tito závodníci nám budou stát v první řadě, ovšem ještě se to možná bude měnit, protože v první řadě nakonec bude Honza Šesták, který vinou problémům s internetovým připojením vypadl z kvalifikace, takže ještě se to pořadí možná bude měnit, ale řekněme si, jak to dopadlo v tuto chvíli. Čtvrtý pak tedy Mára, pátý Šandík, šestý Fanánek, sedmý Jarda a osmý Clearfight. Takže takto dopadla kvalifikace v německém Sachsenringu. No a nyní nás čeká samotný závod.